Soňa Froňková už si seřadila 16 účastníků. V té první vlně tam Kasim Tropic de Brion a právě teď se koně vydali na start. Kjumen s Váňou začíná pasivně, tak jak jsme zvyklí. Ale sám přiznal Váňa, že ten první letošní start s Kjumenem 28. června byl až příliš defenzivní. Kjumen byl hodně vzadu. Nakonec stihli těsné třetí místo, nějakých 30 délek za Gouskáterem. Tentokrát překážka číslo 2 bez problému pro všechny. Jde se na trojku, vepředu je Tropic de Brion. Žokej Kevin Dion to vzal na sebe, to je nečekané, na to, že to tady nezná. Tak jde hned zepředu. Nikas druhý, Kasim třetí, Šervik čtvrtý. Tropic de Brion tam zasekl a zase ho málem srazil jiný kůň. Opět otevřený příkop, trochu problém. A už zase letí zpátky na špici. Teď to bude prodloužený taxis a pak irská lavice. Především problém pro Šervika. Tohle zvládnou všichni. Kjumen stále poslední, ale blízko. A co teď? Teď to chce tempo zbrzdit. Dion vzal trochu zpátky, nechal jít dopředu Andrése s Nikasem. Jestli tam na sebe křičí Šervik, chce jít v té první vlně a zase se mu nechce. Zabrzdil tam zbytek pole. Podívejte se na Šervika. Neskutečné, neskutečné. To už je uzoufání a Myška je dole. Ani trénink v pardubických podmínkách Šervikovi nepomohl. Je to tvrdohlavý paličatý kůň a opět neposlechl tak zkušeného žokeje. Tropic de Brion první na popkovickém stopu, za ním Nikas Kasim. Je tam také Zulejka na čtvrtém místě, Kjumen s Váňou třetí od konce, ještě za ním Soros. A Tropic de Brion jde špatně, respektive Kevin Guignon spletl kurz, podívejte se. No, neměl jít zepředu, samozřejmě. Teď si myslí, že šel dobře, zůstal na prvním místě, ale neskáče optimálně. Trochu to nechápu, taktiku francouzského žokeje, který to tady nezná a samozřejmě chyba se může stát. Je to nové závodiště, on sice jezdí krosy ve Francii, ale tohle je něco, co si mohl projít třeba dnes ráno a samozřejmě takováhle chybka se může vloudit. Bylo lepší minimálně v tom začátku podržet koně v poli a kopírovat ostatní žokeje. Ale pokračuje dál. Nevím, co zaznamenala rozpívá komise nebo ne. Je tam vepředu také Kasim, společně s ním Zulejka, Nikas. Kumen s Váňou na předposledním místě. Ale mnohem blíž špici než v těch posledních dvou startech, tedy letos v červnu a loni při Velké Pardubické. Váňa už si to teď ohlídal. Koně nabíhají na překážku číslo 11, živý plot, který je vedle jenské lavice. A oba dva Váňovci na posledních místech, tady typická zkracovačka Josefa Váni. Hned ostře doleva a získá pár metrů k dobru na dropu. Všechno bez problému. Tak zatím pouze Šervik. Po něm, který nesplní kvalifikační podmínky a samozřejmě Tropic de Brion, záleží, jak se k tomuhle postaví dostihová komise, náš záběr není zase tak úplně rozhodující. Kevin Guignon jde stále ze předu, Kasim druhý, Zulejka třetí. Rubín skočil na poslední chvíli tu vodní překážku, vodní příkop, Kumen předposlední, Soros s Váňou mladším dokonce za ním, na poslední pozici. Velká voda. A Zulejka tam nechala zadní nohy, ale vypadá to, že bude pokračovat dál. A vypadá to, že tam jeden z jezdců balancuje. A teď nevím, kdo to byl, bylo to hodně daleko. Každopádně na překážce číslo 19 jeden pád, byl to takový bílý dres a myslím si, že to byl opravdu Rubína Martina Ružičková. Ano, bíložlutý dres, Martina Ružičková neustála překážku číslo 19 a bude mít ještě opakovanou šanci na zářijové kvalifikaci nebo v zářijové kvalifikaci za 3 týdny, pokud zůstane Rubín zdravý. Ano, Martina Ružičková.
ale je v pořádku, to je to hlavní. Tropic de Brion stále první. Otázka je, jestli platně pokračuje v rozkuč, nikoliv. Zulejka s Templářem vedle sebe. Na třetím a čtvrtém místě. Tam také Kasim, Nikas, Kumen s Váňou a Soros s Váňou mladším na posledních dvou pozicích, ale už by měl Kumen začít přidávat plyn, protože teď se blíží pomalu velké finále tohoto rozstihu. Živý plot u hangáru, pak velký anglický skok. Kasim jde výborně, aktivně zepředu. Zulejka Templář, už je tam trochu pobízený Renard Argenté. Nikas čtvrtý a Kasim! Tam měl velký problém, vypadalo to, že špatně šlápnul a je tady pád Tomase Bojera. Nebo Josefa Bartoše. To byly hodně podobné dresy, ale myslím, že to je Tomas Bojer a Templář. Nebo opačně? Uvidíme. Každopádně Tropic de Brion stále první. Vypadá to, že Kasim se zase vrátil na nohy. Ano, byl to Bartoš, který upadl ze sedla Zulejky na překážce číslo 25, bohužel. Takže Josef Bartoš nedostane Zulejku do cíle, Templář jde výborně, Kasim je tam, také Gauner Danon se posouvá dopředu na čtvrté místo. Kumen je stále daleko. Silver Regent zřejmě nepokračuje v rozstihu. A teď se Kasim utrhnul a jde na první pozici. Tom tam špatně šlápnul po živém potu hangáru, ale Marcel Novák se pokouší o trhák. Gauner Danon s Lukášem Matuskou na druhém místě. A Tomas Bojer se neudrží v sedle Templáře. Bohužel. Ani Templář se nedostane do cíle. A je to souboj Gauner Danona a Kasima. Tak to je velké překvapení. Kde je Nikas? A kde je Kumen? Tropic de Brion stále třetí. Kumen posunutý na šestou pozici, Nikas se už nevidí, Gauner, Danon a Kasim. Teď skočil Kumen, zvládnul to kvalifikací, bude to je jasné. Je to souboj mezi Kasimem a Gauner Danonem. No a vypadá to, že Gauner Danon s Matuskim se blíží ke Kasimovi a že na něj bude tlačit, ale ne. Kasim vyhraje. Kasim je první, na druhém místě Gauner Danon, třetí Soros nakonec dobrým finišem. Čtvrtý Kumen s Váňou, pátý Sherardo, potom Moula, Tropic de Brion, Renard Argenté, Máro Bora a také Marinus se dostane do cíle.